Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Takže lidičky, dneska tady mám něco úplně super. Je to takový set od Playmobilu. A musím říct, že to vypadá fakt bombasticky. Je to set se skluzavkou. Nevím, jestli to znáte, ono to bylo před několika lety. Se to prodávalo, teď už to myslím, že se nedá koupit, já jsem to koupila opotřebované. No, takže napište do komentářů, jestli jste to třeba měli doma nebo máte, je to fakt, fakt super. Vypadá to úplně super, je to barevné, je to skvělé prostě. Není to samozřejmě tak velké jako doopravské koupaliště, ale je tady skluzavka, je tady sprcha, malý bazének, velký bazén, takže mně to přijde fakt bomba. Takže, já bych řekla, rozbalíme to. Ale předtím 4, 8, 5, 8 číslo. Takže, jdeme na to. Takže mrkneme prostě na to, jak to bude vypadat. Rodina Dvořákova, těm by se to mohlo líbit, dívám se, co tam všechno je. Je tam sprcha, ta skluzavka, je tam ta věž asi. No a malé a velké koupaliště. Tady to vidíme ještě jednou. Takže strašně moc se mi to líbí. A mrknem tady. Jo, tady je i nějaká lavička, nebo co to je. No, takže jdeme na to. Takže jak jsem říkala, je to opotřebované už. Nebo použité, ale nic se neděje. Snad nebude něco chybět. Takže tady je návod. Podíváme se. Takže je možný, že spousta věcí už bude sestavená. Ten, kdo to vlastně měl před náma, tak to asi už sestavil. Takže podíváme se, co všechno bude muset skládat. Tak, tady už to vidíme. Vodopád. No, to není dopravská voda samozřejmě, ale i tak to vypadá dobře. Pak je tady sprcha. Potom ten žebřík, aby se dalo vyšplhat nahoru. No a potom co tady ještě je? Já to dám takhle na stranu, pořádně všechno rozbalím. Takže tohle, malý bazének pro miminka. Potom tady je na čem se leží, takže louka. Tady bude asi bazén. Ne, to ne. Takhle? Ne? Jo, takhle. Takhle to bude, jo. Pak tady máme figurka. Jedna číslo. Číslo dvě. Tak, tady je trojka. To vypadá jak Julián. Ne, Julián to není samozřejmě. Pak tady máme další. Miminko. Maminka. A tady ještě nějaká další figurka. Takže celkově 6 figurek, to mi přijde super. Pak tady máme ještě něco na tu skluzavku. A další věci. Takže potřebujeme ještě ten velký bazén. Jo, to je on. Tak, to je obrovský, tam se dá voda, takže strašně se na to těším už. Tady něco je ještě. No, uvidíme. Tady nějaké květiny. Tak, vybalili jsme a sestavíme.
Tak, a tady to je koupaliště od Playmobilu. Tak, někteří už tam pilně kloužou, tady je to miminko. Maminka si může lehnout třeba na slunce, opalovat se. Takže samozřejmě tady sprcha, tady je něco k ozdobení, nějaké květiny. Tak, začneme tady. To mi přijde fakt roztomilé, miminko se tam koupe i s nějakýma hračkama do vody. Takže si může hrát, je tam voda, už jsem ji tam nalila. A nebo se tady může posadit klidně, takhle. Tak, miminko. Tak, si tady třeba sedne. A nebo i maminka, to si veme třeba knížku. Nebo tady nějakou prostě tašku plážovou. Může si tam dát třeba džus. No a může si sednout taky vedle. A může se dívat, jak si to miminko hraje. Tak tady je ta louka. Pak je tady třeba míč, můžou hrát. Pak tady je lehátko, slunečník, kytičky. No prostě všechno, doopravdy jako kdybyste byli na koupališti, takže to se mi fakt líbí. Tak. Takže to vypadá super a teď jdeme do velkého bazénu. Tady vidíme pantofle. Tady jsou schodečky. No. Tady je ten vodopád, i když to není doopravská voda, ale vypadá to pořád super. A tady, ta voda. To trošku studený teda. Ty nám spadl do vody. Tak. A teď tady vlevo, tady je nějaký magič, kazeťák. Magneťák, magnetofon. Takže potřebujeme nějakou hudbu samozřejmě. No, tady si můžete lehnout, když se chcete osušit. Posloucháme hudbu, ano. Potom můžeme hrát s míčem. No a můžeme se i sprchovat. A to vám teď ukážu. Koukejte na to. Tada! Super. Takže voda z toho bazénu se napumpuje do té sprchy, takže to mi přijde perfektní. Takže strašně se mi to líbí, ale hlavní atrakce je samozřejmě skluzavka. O, tam už stojí jeden připraven. Takže tam se vyšplhá. Po žebříčku, může odsaď i skákat, ale to bych teda nedělala. Tak. No a můžete klouzat. A to vyzkoušíme. Tadá. Tadá. Tak a další, juhu! Takže to je úplně super, se mi líbí, jak kloužou. Takže Playmobil, koupaliště. Napište mi, co tomu říkáte, mně se to líbí strašně, strašně moc. Palce nahoru, všechny palce nahoru, jestli vám tohle video líbí. A uvidíme se příště. Ahoj!